Tak tenkrát, když jsem hrál ještě za Luvu, tak jsem si říkal, že to není úplně ono. Nehrál jsem vlastně pravidelně, hrál jsem tak jeden ze tří, ze čtyř zápasů a v té době, když jsem byl ještě vlastně mladý, tak to prostě nebylo úplně ideální. No. Chtěl jsem hrát, přemýšlel jsem, že půjdu někam na hostování, nebo že se tady o to ještě poperu. Říkal jsem si, že se ještě nezdám, že zkusím ještě jednu, dvě přípravy a pak uvidím. A vyšlo to tak, že jsem se posunul do té obrany a vlastně dá se říct, že jsem chytil tu svoji šanci za počasí. Když to vezmu úplně od začátku, tak od té doby, co jsem začal hrát obránce, tak myslím si, že to není jenom o tom, že by mě tam trenér dal, ale že jsem si to i sám vypracoval, že začal jsem na sebe víc makat, uvědomil jsem si, že už nejsem takový ten, jak se říká, talent, takže si to člověk musí vymakat a musí si to v té hlavě uvědomit, no, aby se na sobě dál zlepšoval. Vždycky se říká, že to, co tě vlastně nebaví a to, co tě bolí, tak to tě vlastně nejvíc posiluje, takže, nebo nejvíc ti dává, takže určitě tady ta tvrdá práce a ta posilovna je k tomu fotbalu důležitá. Po té psychické stránce se to snažím zvládnout, i když to občas není úplně jednoduchý, když přijdou ty těžké zápasy, tak je těžký se s tím tlakem vyrovnat. Člověk zkazí a musí se do toho dostat, slyší písko diváků, slyší ty nadávky, ale prostě musí se s tím umět vypořádat a v hlavě si to srovnat. No. My i mezi klukama se navzájem podporujeme tak, aby jsme se prostě dostali do té nálady správný před tím zápasem, aby jsme byli psychicky srovnaný a určitě je důležitý na tohleto určitě důležitá ta rodina, přítelkyně, aby když máte doma klid, tak ten klid pak přinášíte i do fotbalu, takže to je taky důležitý. Tak kdybych měl dát radu mladším fotbalistům nebo fotbalistům, kteří se nachází v situaci, že si říkají, že to není úplně ono, tak ta rada by byla určitě o tom, ať to člověk nezdává, že může se prostě posunout, ať už ve 22 letech, ve 26, prostě kdykoliv se prostě může dostat do té špičky nebo do toho, aby se mu fakt jako dařilo, takže určitě na sobě tvrdě pracovat, makat a nikdy se nezdávat. No. Myslím si, že do toho dobrého fotbalu se může člověk dostat vždycky.